Firma Real Steel pokračuje ve své sérii Bushcraft. Tentokrát je to Bushcraft Zenith. Vzali to trošku z jiného konce. To má modernější tvar. Ty nejty mě připomínají Stedemon. Jako by tam bylo nějaký propojení. Není to D2, je to Sandvik 1228. Ta čepel je sofistikovanější než u původního Bushcraftu. A už je taky delší, podle mě. I rukojeť je víc tvarovaná. Je to opravdu moderně vypadající nůž. Ohlazený hrany na hřbetu, kromě těch zoubků, té opory pro palec. Nevím, jak často ji používáte. Já, když nůž vemu do ruky, tak zpravidla si tam ten palec automaticky opřu, ale nejsem si vědomý toho, že bych to používal potom při práci. Že ho spíš pak držím takhle. Že tohle ten uchop je jenom na nějaký možná drobnější práce, nebo tam, kde je potřeba hodně zabrat na malým úseku. Pouzdroky dexový. S tímhletím, to je v podstatě pás z auta. Takže v podstatě nezničitelný závěs. Měkký poutko. Třeba s tím pouzdrem ještě budou něco dělat, tak jako to udělali u původního Bushcraftu, kde to změnili ten závěs asi třikrát. Zrovna tady mám připravený na přefocení a přefilmování, protože opět došlo ke změně.